já jsem Tereza. Ahoj, já jsem Jakub a společně vás provedeme naší školou, střední průmyslovou školou a střední odbornou školou gastronomie a služeb. Ta se dělí na dvě budovy, na budovu A a na budovu B. Na budově A je střední odborná škola gastronomie a služeb a na budově B je střední průmyslová škola, kterou vás teď provedeme. Do naší školy se dostáváme prostřednictvím čipových karet. Nyní se nacházíme v hale, Kde se můžeme o přestávky občerstvit, zahrát si fotbálek a nebo se kouknout na změny v rozvrhu. na naší škole se vyučují obory jako technické liceum, Strojírenství s využitím výpočetní techniky, ekonomika a podnikání, síťový analytik ve strojírenství. Nacházíme se v rýsovně, kde se vyučují odborné předměty pro strojírenství. Nyní se nacházíme v odborné učebně. Vyučí se zde hlavně předměty CAD systémy a GRP, ve kterých se žáci učí pracovat v programu Inventor. Učíme se modelovat součástky ve 3D. Součástí zavazbit, vytvořit ve 3D sestavy a z modelů sestav tvoříme výkresy. Z modelů pak můžeme tisknout ve 3D tiskárně. V učebně probíhají i praktické maturitní zkoušky. Učebna je vybavena tiskárnami pro všechny formáty výkresů. Teď vás provedu svým oblíbeným místem, dílnami. V kovárně nám kluci ukazují, jak se z nahřátého polotovaru kovají 4hranné špičky. Na soustruzích se učíme obsluhu a údržbu stroje, soustružení závitů, čepů a pantů. Ve frézárně obrábíme rovinné plochy na frézkách, svislých a vodorovných obrážičkách. V zámečnické dílně zpracováváme plechy, zkoušíme ruční výrobu závitů, výrobu svícnů, strojní a ruční dělení materiálu. V truhlárně ručně vyrábíme dřevěné dekorační předměty a výrobky. Učíme se svařovat pomocí elektrického oblouku. V předmětu automatizace se naučíme naprogramovat CNC stroje. Poté v nástrojárně programujeme CNC soustruh nebo CNC router. Dále se tam učíme, jak ostřit nástroje. V tom bodu 3, tu třetí vrtlanou díru, tak už má zase souřadnice 50. A teď se podíváme na naši posilovnu, malou a velkou tělocvičnu. Ahoj, já jsem Natálie a studuju kosmetické služby. Ahoj, já jsem Michal a studuji obor gastronomie. Ahoj, já jsem Terka. Ahoj, já jsem Kuba a studuju s Terkou obor kuchař číšník. My bychom vás chtěli přivítat na budově A střední průmyslové školy a střední odborné školy gastronomie a služeb. Tak pojďte dál. Škola nabízí studium ve 2 maturitních oborech, a to je kosmetické služby a gastronomie. Ale to také studium v několika tříletých oborech, jako je kuchař, číšník, prodavač. Stravovací a ubytovací služby a prodavačské práce. Tyto 2 obory jsou vhodné pro žáky ze speciálních škol. V této chodbě se nachází kancelář paní ředitelky a sekretariát, ale my se vydáme o patro níž. Kam jdete? My jdeme o patro níž do kosmetického salonu. I muži by měli o sebe pečovat, jelikož oni bývají často skvělými vizážisty. Obor kosmetické služby je 4letým maturitním oborem zakončeným maturitní zkouškou. Připravuje nás pro práci v kosmetických salonech, takže se učíme kvalifikovaně ošetřovat pleť obličeje, krku, dekoltu i ostatních částí těla. Provádět denní, večerní a slavnostní líčení, pedikúru, manikúru, dokonale obsluhovat přístrojové vybavení kosmetické, pedikérské nebo manikérské provozovny.
Dále se učíme rozpoznat závažné onemocnění pokožky, nechtů rukou a nohou a včas doporučit návštěvu lékaře. Volit a vhodně používat kosmetické přípravky, uplatňovat zdravotní a estetické požadavky a zásady hygieny při poskytování kosmetických služeb. Absolventi mohou pokračovat ve studiu na vyšších odborných školách nebo vysokých školách, zejména ve zdravotnických oborech. Tady jsem ještě nebyl. Sem chodí kosmetičky trávit hodiny výtvarné přípravy a zdokonalovat své estetické cítění. Tak já zase cítím, že mám hlad. Tak to vím, kam zaměříme. Tady to voní. Tak jdeme ochutnat. Obor gastronomie je 4letý maturitní obor, během studia se učíme ovládat technologie přípravy běžných pokrmů a nápojů, české i zahraniční kuchyně a učíme se je připravit a správně uchovávat. Poznáváme způsoby správného skladování, ještě budeme připraveni zajišťovat provoz výrobních a odbytových středisek. Dokážeme organizovat činnosti při přípravě, průběhu a ukončení gastronomické akce a vést dokumentaci provozovny. Po absolvování tohoto oboru můžeme také pokračovat ve studiu na vyšších odborných a na vysokých školách zaměřených na cestovní ruch, hotelnictví a turismus. Obor kuchař, číšník a stravovací a ubytovací služby jsou 3leté obory zakončené závěrečnou zkouškou. Absolventi najdou uplatnění v restauračních zařízení, nejčastěji v pozici zaměstnance ve velkých, středně velkých i malých provozech. Po získání nezbytné praxe v oboru jsou připraveni rovněž na soukromé podnikání v pohostinství. Během studia máme možnost získat další odbornosti, jako například certifikát barmanské asociace, účastníme se celostátních gastronomických, barmanských a prodavačských soutěží a přehlídek, ve kterých se umístujeme vždy na prvních místech, a to se nevytahuju. Kále, dobrý den, můžeme dál. Pojďte. Nyní se nacházíme v učebně Slunečník, kde se na své budoucí povolání připravují číšníci a servírky. Mohla bych si u vás dát laté? Přijde, určitě můžete si dát, jak Tak já si vezmu to první. A já bych si k tomu dala flambovanou palačinku. Když si pokud vydržíte, tam dostanete. Děkuji pěkně. Obor číšník je také 3letý a zakončen závěrečnou zkouškou. Cílem tohoto oboru je připravit žáky na profesní vykonávání gastronomických služeb, jako je obsluha zákazníka v prostorách provozních pracovišť, příprava slavnostních tabulí pro různé příležitosti, příprava jídla před zákazníkem a tak podobně. Jaké máte přání? Přání se přeci nevyzrazuje. Ale my musíme prozradit, že jsme ve cvičné prodejně, kde se svým dovednostem učí žáci oboru prodavač a prodavačské práce. Učí se zde vážit zboží, balit ho, pracovat s pokladnou, dělat přejímku zboží a tak dále. Po absolvování těchto oborů se žáci uplatní při výkonu povolání prodavače nebo pokladní v obchodě. Budou umět připravit a upravit zboží různého sortimentu k prodeji, předvést zboží zákazníkovi i s náležitým odborným výkladem, prodat zboží a vystavit náležité doklady spojené s prodejem, neřídit reklamaci zákazníka. Ve škole máme k dispozici také knihovnu, moderní tělocvičnu, posilovnu, nově vybavenou učebnu chemie, automaty na teplé a studené nápoje. Stravujeme se ve školní jídelně, kde se na přípravě pokrmů podílejí žáci oboru kuchař, stravovací a ubytovací služby. Přestávka na oběd je ve 12:05 do 12:40. Přijďte mezi nás, rádi vás uvidíme. Thank you.